čau. Takže já jsem Hroch a jelikož sleduju videa na YouTube, tak mě napadlo založit si vlastní kanál, protože si myslím, že bych mohl mít taky nějaký zajímavý věci a hlavně mám na to čas, protože už ve svých necelých 40 letech jsem v penzi, a to z důvodu toho, že bylo 30 let, tak jsem měl z práce na mopedu v zimě, jakož na velký mašině se v zimě nedá, kor tady v Krkonoších, tak jsem jezdil na mopedu aspoň něco, aspoň do práce. No a srazili mě Poláci čelně na mopedu. Zhruba v 80 do mě práskli, takže můj moped byl na hadry a do rohlíku. A já jsem přišel o nějaký náhradní díly ze sebe. Co na mě zůstalo viditelný, to je nehybná levá končetina, horní. Ruku od ramene necítím. Takže jsem v penzi. Byl jsem ve trojce 5 let, 6 let, 7. V prosinci se rozhodli, že to na trojku není, protože užívám silný opiáty, protože mám ještě fantomové bolesti, tak 3x denně do sebe ještě sypu opiáty, abych vůbec tu bolest snesl. A i přes ty opiáty to bolí fakt hodně. A tak mě to stáhli na dvojku. No a já jsem se teda odvolal do Prahy, samozřejmě jsem si to nenechal líbit. Teďka v týden zpátky si mě pozvali do Hradce Králové na přezkum a bylo to hned vyřízený. Říkali, že se v mým případě nemáme o čem bavit, protože já jsem si ruku laicky vytrhnul z míchy a takže v té ruce nemám vůbec nic. Takže mám jenom fyzicky na těle, ale to je tak všechno. Nejezdím teda už na motorkách. Pořídil jsem si auto v automatu alespoň. Takže mám starší E39 Bavoráka z roku 01. Samozřejmě v automatu a takže je to pohoda. Je v tom 3 litr. Co tady vymýšlíte? Je v tom naftový 3 litr a takže auto je to fakt svižný. Jezdí to super. A hlavně za dobře. Jezdím většinou tady po okolí ty couračky, když jedu třeba na kafe, ale samozřejmě, když jedu už občas někam dál, tak není problém, když se člověk drží do ty stovky, tak nejít přes 6 litrů na 100, je super. No a v tomhle Bavoráku jezdím zhruba 4 roky. Předtím jsem měl B5 Passata, taky v automatu, 81 kW.
Takže auto. Ale jinak až do nehody do těch 30 let jsem jezdil zásadně v jedné stopě, že jsem jezdil jenom na motorkách. Auta mě vůbec nebrali. Motorka to byl můj život. No, a jak se říká, kdo s čím zachází, on taky schází. Takže já jsem měl opravdu kliku, že samozřejmě u té nehody byl vrtulník a jsem byl hodně zmasakrovaný. No, jsem zlomenou hrudní kost, polámaný žebra, pneumotorax, přišel jsem o slezinu, klíční kost jsem měl zlomenou, tu jsem měl vraženou v krkavici, takže ta krkavice mi dělali nějakou plastiku, tam to úplně jakoby nepovolilo, takže jsem nevykrvácel. Měl jsem toho hodně, no a takže tak. Přišel jsem asi to nehodou o práci, kterou jsem měl dát. A rozhodně nejsem sám, protože vím o dost lidech, který dopadli ještě hůř. Auto je fajn, že člověk nemusí sedět doma, může jít někam na kafe. Hodně hraju. Hrál jsem na PlayStation hry. Spíš simulátor, jo, že prostě, nebo takhle závodní. Hrál jsem motorky, formule. A hrozně mě to bavilo a já jsem potom přišel jsem asi z nemocnice s tou jednou rukou a jsem to prostě chtěl zkusit, no ale přilepil jsem joystick na stůl izolepou, stejně prostě mi to nešlo. Jsem PlayStation prodal, no a jsem přemýšlel, co dál, protože mě hrozně bavily ty formule a jsem byl neskutečně najetý. No, jsem si pořídil formule na notebook, jenže teď jak, že s tou jednou rukou, no, na šipkách, ale co jsem se ani neudržel na silnici, protože ten nezvyk, když vlastně potřeba se třema prstama ovládá tolik věcí, tak ze začátku to prostě byla pro mě katastrofa. Jsem se to naučil. A od formule jsem potom přišel na MotoGP a teďka jedu teda MotoGP 15 na notebooku. No, jezdím teda taky samozřejmě ze začátku. To bylo strašný, ani jsem neudržel 125 na dráze. Pokud jsem vylítával, nebo respektive Moto 3, jak chcete. Pokud jsem byl mimo na výletě v kačírku a v trávě. Když jsem i já Brno navštívil a jezdil jsem na motorce, tak to prostě pro mě byla katastrofa. No a nechtěl jsem to vzdát a naučil jsem se prostě do 125. No a dneska už zajíždím Brno na Dukně. Mám rekord minuta 52,
475, což si myslím, že je opravdu hodně slušný. Sice je to ježdění takový kostrbatý, když to člověk ovládá těma šipkama, ale je to super, no, aspoň maličko. Maličko nějaký ten adrenalin tam je. Trošku se tam vyblbnu, no. Protože jezdím akorát na rehabilitace do města, které už jsou v podstatě k ničemu, ale se tam snažíme udržet jenom rozsahy pohybů, ty končetiny, kdy se s rukou pouze hýbe, aby tam nedošlo ke zkrácení, abych na prsty v pěst a tak dál. A teďka frčím domů, byl jsem v Atřbachu, jezdím na hotel Javor na kafe, jsem byl na kafi, byla tam kamarádka za barem. Mimochodem, včera tady bylo úplně nádherně, svítilo slunce, bylo teplo, dokonce už jsem viděl nějakou motorku, což pro mě bylo hrozný, protože i po těch 9 letech od nehody mě to strašně bere a strašně rád bych se ještě na to vrátil, sice nevím jak, ale pořád o tom jakoby sním. Nechce mi to pustit. Nevím, přemýšlel jsem nějak nad tím. Rozhodně to není nereálný. Jsou kluci, který mají nefunkční, nebo přišli o levou ruku úplně, nebo si nechali dát pryč a z levé strany se všechno přestěhovalo jakoby na pravou. A znamená přední brzda, ta napravo spojka zleva doprava. Tak už jsme nad tím nějakou přemýšleli. Uvidíme, no, je to všechno ve hvězdách a říkám, já se s tím jakoby těžko loučí, no, protože já jsem na těch motorkách jezdil nějakých 15 let. To byl v 15 letech Simpson, tak asi jako každej, zkoušel jsem samozřejmě ještě předtím Pioníra, jako asi dost z naší věkový a tam byla taková ta větší motorka, to byla MZ 150, 350 Java, 600 CBR, pak byla 900 Fároš, další Fároš a ZX10 Ninja, 185 koní a strašný peklo. Já už budu skoro doma. Schválně pak teda natočím, když jsem mrklý. Zkusím nějako natočit svůj výkon na brněnském okruhu na notebooku. Uvidíte, no. Tak jo. Tak zatím. Čau.